Dobré odpoledne, moje jméno je Jakub Řehounek a já chci nejprve poděkovat Marku Trešlovi, protože tím, jak jsme, řekněme, takový koncernoví sourozenci, tak Marek Trešl díky své krásné přednášce již spoustu technických věcí odvyprávěl a pak mu chci pogratulovat. Chci mu pogratulovat k tomu, že IONIQ 6 je světovým autem roku 2023. Shodou okolností evropským autem roku 2022 byla Kia EV6. Takže vidíte, že ta spolupráce Hyundai-Kia vlastně v posledních několika málo letech sklízí obrovské úspěchy a technologie, které společně uvádíme na trh, tak jsou něco, co vlastně na tom trhu je tak unikátní, že ostatní, řekněme i konkurenti, mají jako problém tyhle ty věci jako dohánět. Tak, Kia všichni znáte. Pro mě je důležité tady ukázat takový jako zásadní bod, který nastává mezi rokem 2020 a 2021, kdy Kia změnila logo. A ono to není jenom pouhá změna loga, ono je to nějaká celková změna strategie, kdy mimo jiné Kia ze svého názvu vypustila Motors a už jsme pouze jenom jako Kia Corporation a to na celém území, kde Kia Corporation působí. To znamená i v České republice, v Evropě. Protože Kia už nechce být výrobcem a prodejcem automobilů, ale stává se poskytovatelem udržitelné mobility. Což samozřejmě je to strategie, kterou jde i Hyundai. Jinak Kia byla založena ve 44. roce minulého století v Jižní Koreji jako strojírenská společnost. Do Evropy se dostala v roce 1990, kdy uvedla první vůz Kia Pride. To si možná ještě někteří z nás pamatují. V roce 2016, stejně tak jako Hyundai otevřelo výrobní závod v Nošovicích, tak Kia otevřela svůj výrobní závod v Žilině a vlastně to, co je od hranic doprava do Žiliny, tak je stejné od hranic doleva do Nošovic. My na rozdíl od Hyundaie v České republice nebo ve Slovensku vyrábím zatím spalovací motory a plug-in hybridy, rodina Seat a Sportage. Tak, a já se vrátím zpátky k roku 2021. Pro nás tahle ten krok je extrémně důležitý. V roce 2021 Kia uvedla na trh model EV6 s platformou eGMP, což je ta globální podvozková skateboardová platforma umožňující až 800 voltovou dobíjecí architekturu. Marek už to předhodil, já se k tomu budu neustále vracet a je to opravdu tak strašlivá technologická novinka, která posouvá elektromobilitu někam úplně jinam, než dosud v současné době je a byla. Tak. Kia si do roku 2045 dala za úkol být uhlíkově neutrální. Uhlíková neutralita znamená, že ani produkty, ani činnost, při které ty produkty vyrábím, budou uhlíkově neutrální. Uhlíkové produkty budeme mít do roku 2027 celkem 15 plně elektrických vozidel. A upozorňuji znovu, Kia, stejně jako Hyundai, my jsme globální hráči na globálním trhu. To znamená, že nás z pohledu mateřských společností Evropa, nechci říct, nezajímá, ale není to ten hlavní motor konání celého našeho koncernu. Jsou tady trhy, které mají daleko větší potřebu a spotřebu produktů a i přesto Kia Corporation bude do roku 2027 uvádět na trh 15 elektrických aut. To je pro nás udržitelná mobilita. Věříme elektrice. Potom tady máme udržitelnou energii. V současné době výrobní závod v Žilině již používá elektrickou energii pro svůj provoz výhradně z obnovitelných zdrojů. A do roku 2040 Kia všechny své závody přepne na využívání zdrojů elektrické energie pouze z obnovitelných zdrojů. Marek to zase zmiňoval, děkuju, já tě furt budu se k tobě neustále vracet.
V Žilině jsou na střeše umístěny fotovoltaické panely, takže si výrobní závod vlastně vyrábí svoji vlastní energii. A posledním důležitým bodem, který podpoří naši uhlíkovou neutralitu, je zapojení se do aktivity Ocean Cleanup, který si dal za úkol vyčistit světové oceány od plastů. Víte, jaká je situace, oceány jsou plné plastů. Pro nás tu má tu výhodu ještě navíc, že tyto plasty se následně zrecyklují a používají se při výrobě některých prvků, zejména interiérových prvků u vozidel. Například v EV6 je každá sedačka vyrobená mimo jiné asi ze 150 drcených PET lahví. V novém Eniru, a já se k tomu potom budu vracet, jsou i vnitřní obložení a výplně dveří rovněž použity nebo vyrobeny z použitých recyklovaných materiálů v kombinaci s dalšími přírodními materiály. Takže naše vozidla jsou tím pádem udržitelná a navíc neobsahují žádná toxická lepidla, toxické výpary. Takže lidé, kteří jsou, a to víme z praxe, citliví, řekněme, na nějaké výpary, tak se v těch našich autech cítí velmi příjemně, protože jim nespůsobují žádné kožní ani dýchací problémy. Tak, udržitelná mobilita. V současné době vám chci představit naši produktovou řadu, která ale neobsahuje spalovací motory. Ty už nejsou, řekněme, tím, čím bychom se chtěli do budoucna chlubit. My se chceme chlubit elektrifikovanými či plně elektrickými modely a za elektrifikované vozidlo my považujeme jakékoliv vozidlo, které používá ke svému pohybu částečně elektrickou energii. Za nízkoemisní vozidla jsou v Čechách považována vozidla, která mají v technickém průkazu uvedeno 50 gramů CO2 na kilometr. A mezi takováhle vozidla počítáme pouze plug-in hybridy, či elektrická vozidla a vodíková vozidla. A tahle ta vozidla mají potom nárok na EL značky. Marek i kolegové předtím říkali, elektrická vozidla v České republice mají určité výhody. Když se podíváte, tak my vlastně pokrýváme naší nabídkou téměř všechny důležité segmenty, takové ty nejdůležitější segmenty. A plně elektrická vozidla jsou u nás zastoupena novým NIRem elektrickým, který přišel na podzim loňského roku, EV6, o které jsme si hovořili, a samozřejmě úplně absolutně horkou novinkou Kia EV9, která prodělala světovou premiéru zhruba 2 týdny zpátky. NIRO EV, jak jsem říkal, sbíráme různá ocenění. Tak NIRO EV bylo vyhlášeno letošním světovým ženským vozidlem roku 2023. Nabízí nové moderní technologie, ještě nemá 800-voltovou dobíjecí architekturu, tu necháváme na tu vyšší třídu, ale nabízíme třeba vehicle to load V2L, což umožňuje z vozidla po jedné fázi vytáhnout až 12 ampér a použít to pro aplikaci dobíjení elektrokola, dobíjení jakéhokoliv zařízení vně vozidla, ne uvnitř, ale vně vozidla. A vozidlo je vybaveno ještě takzvaným frankem, což je přední úložný prostor, protože tím, jak elektromotor je poměrně kompaktní, tak v motorovém prostoru zůstává hodně místa, který se dá využít pro takový jako plastikový kaslík, kam si člověk ukládá své elektrické dobíjecí kabely. Jak jsem říkal, je tam použito spousta ekologických materiálů. Cona zavazovadlého prostoru je vyrobená z kombinace banánových listů a drcených PET lahví. Vnitřní sedačky, o tom jsem hovořil. Tak. Druhým vozidlem, které já tady mám, tak je Kia EV6. Shodou okolností Kia EV6 ve verzi GT byla letos vyhlášena jako performance. A teď mi vypadá ten správný český výraz. Výkonné, sportovní, světové sportovní vozidlo pro letošní rok je elektrické vozidlo. Bylo tam
ve hře byla vozidla typu Lamborghini, Ferrari se s klasickými spalovacími motory a tuto cenu si odnáší plně elektrické vozidlo, které má výkon až 430 kW. Jinak EV6 na českém trhu byla uvedena loni v létě, takže na českém trhu je téměř 2 roky. Má v sobě 800-voltovou dobíjecí architekturu a znovu dobíjení toho vozidla z 10 na 80% na té ultrarychlé dobíjecí stanici trvá 18 minut. Je to zhruba stejná doba, jakou člověk stráví při tankování běžného spalovacího auta, které dojede přes 500 kilometrů. No, důležité, když máte malý auto, který má 30-litrovou nádrž, tak to samozřejmě natankujete rychleji. Tak. A teď mi dovolte vám pustit. Every now and then, something or someone comes along with the power to shape an entire generation. If not the whole world, forever. They change us. They shape the way we see things, the way we live, the way we move. You never know when they'll come. But you'll know when you see them. The Kia EV9. Here to reshape the way we move. Kia. Movement that inspires. Tak, omlouvám se, že to takhle poskakovalo. Naše technologie jsou asi rychlejší než technologie tady na fakultě. Kia EV9. 14 dní po premiéře. Ultra velké elektrické SUV v provedení pro 6 osob s tím, že dvě poslední řady se budou dát natáčet oproti sobě. Vozidlo vyrobené na platformě, zase skateboardová platforma EGMP. 240 km si díky této technologii dobijete za 15 minut. To už známe. Co tam je ale úplná novinka, tak je autonomní řízení úroveň 3. Úroveň 3 znamená, že na dálnici už nemusíte hlídat pouze odstup, už vám to auto bude automaticky a samo od sebe uhybat doprava či doleva, což v současné době ještě není k dispozici. Další varianta nebo další novinkou je plug and charge. Trošku to souvisí s funkčním infotainmentem. Vy v současné době chcete-li elektrické vozidlo dobíjet na veřejné stanici, potřebujete nějaký vlastní identifikátor té dobíjecí seance nebo té dobíjecí transakce. Většinou se používá buď to nějaký čip, případně aplikace v telefonu, aplikace třetí strany. Plug and Charge bude umožňovat identifikaci na úrovni dobíjecí stanice a vozidla, takže vy nemusíte se na dobíjecí stanici identifikovat, dobíjecí stanice si popovídá sama s autem a automaticky ověří, provede autorizaci a spoplatnění té transakce. A poslední, já jsem tady už ukazoval, i Marek Trašil ukazoval V2L, já tady mám napsáno ale V2G, což znamená vehicle to grid. Když si představíte auto, které má v sobě 80 kWh elektrické energie, tak tohle auto v podstatě pro běžný rodinný domek představuje zhruba tak týden až 10 dní spotřeby elektrické energie. Pomocí funkce vy budete schopni si vozidlo zapojit do svého energetického mikrosvěta a v době, kdy elektrická energie je drahá a váš vlastní
výrobní prostředek, většinou fotovoltaická elektrárna, nevyrábí, protože nemáte slunce, tak si můžete připojit a pohánět svůj dům pomocí této funkce z vozidla. V momentě, kdy bude nízká sazba na trhu a vy si to vozidlo zpátky dobijete tak, abyste s ním byli schopni ráno odejet. Navíc, když si představíte krásné parkoviště u nějakého nákupního centra, je tam 50 dobíjecích stanic, u každého připojené elektrické vozidlo, tak už i operátor sítě si s tím dokáže hrát a dokáže si stabilizovat momentální výpadky sítě pomocí toho, že vám bude z toho auta tu energii odebírat a pak vám ji tam bude vracet. Je to velká hudba budoucnosti, protože české prostředí na to ještě není připravené. Bude se muset udělat nová legislativa, český energetický zákon, bude se muset na to připravit i operátoři těch elektrických sítí. Nicméně my už jsme na to připraveni a tu technologii máme plně k dispozici. Tak, já jsem říkal, stále pokračujeme v trendu udržitelných materiálů, takže sedačky, vnitřní obložení, uvidíme, co tam ještě bude dál. Vozidlo bude na český trh uvedeno někdy ve, řekněme, druhé polovině letošního roku, na začátku třetího kvartálu a moc se na ně těšíme. Tak. Elektromobilita ale vlastně není jen o vozidlech a o dobíjení. Je to samozřejmě i na naprosto důležitém prvku, kterým se říká aplikace. Vy chcete své vozidlo trochu ovládat pomocí svého chytrého telefonu. Hyundai má stejnou aplikaci, jmenuje se BlueLink, my tomu říkáme Kia Connect. A pomocí této aplikace v současné době můžete vozidlo sledovat, kde je zaparkováno, můžete ho odemknout, můžete ho zamknout, můžete spustit či vypnout dobíjení a úplně elektrických vozidel můžete zapnout předehřev vozidla tak, abyste, nebo klimatizaci, abyste do něj vstupovali v takovém stavu, kdy to vozidlo je pro vás plně připraveno. To znamená, v zimě auto je vyhřáté, odmražené, v létě je vychlazené na příjemnou teplotu. Dalším prvkem, který s tím bude souviset a který já jsem ukazoval u EV9, je takzvaná zkratka FOB, Functions on Demand, funkce na vyžádání. Vy si pomocí aplikace v telefonu budete moct koupit nějakou dodatečnou službu. V současné době některé značky, třeba propojení chytrého mobilního telefonu s infotainmentem vozidla, už spoplatňují. Kia zatím tímto způsobem nejde. Bude možné si třeba připlatit za takzvaný power boost. Potřebu krátkodobě zvýšit výkon vozidla, připlatím si a dostanu ještě pár kilowatt lomeno koní navíc, aby to bylo ještě svižnější ta jízda. Nebo potřebuji nouzově prodloužit dojezd baterie, potřebuji zvýšit kapacitu baterie, jedu do Chorvatska, nechce se mi dobíjet každých 500 kilometrů, potřebuji to dojet těch 700, připlatím si za softwarové rozšíření kapacity baterie. A tohle je trend, který nás bude následovat a aplikace a propojení aplikace s vozidlem bude jedním z těchto trendů. Tak. A teď se vrátíme zpátky. Na zem vy jako uživatelé elektrického vozidla potřebujete vozidlo dobíjet. Potřebujete ho dobíjet ideálně doma, protože podle různých statistik a propočtů vozidlo, jakékoliv, 90 až 95% svého času prostojí. A když to auto stojí, tak se může bez problémů dobíjet. Kia samozřejmě svým zákazníkům nabízí komplexní přístup při řešení jejich dobíjecích potřeb. Neděláme to sami, máme na to partnera, strategického partnera E.ON, se kterým spolupracujeme při výstavbě jak domácího, tak firemního dobíjení. Někde dopoledne jsem tady zaslechl přednášku jiného kolegy, který si stěžoval, že je to u nich ve firmě komplikovaný. Ne, není to komplikovaný, je potřeba to jenom správně řešit. Konkrétní příklad z naší budovy. My jsme v nájmu, máme velikánské parkovací místo na 4 patra, dohromady tam je asi 400 parkovacích míst. V současné době
je jedno patro vyhrazeno pro budoucí parkování elektromobilů a máme to uděláno tak, že tam máme 15 wallboxů pro všechny nájemníky, kteří se chtějí v tom domě dobýt nebo v tom office centru dobíjet. Stačí se identifikovat jednou kartičkou a je úplně jedno, jestli dobíjím u wallboxu 1, 10 nebo 15. A tenhle ten systém je tam připravený na dalších 40 dobíjecích míst v celém prvním patře tak, aby to neohrozilo energetickou stabilitu celé budovy. Takže tohle z toho vám jsme schopni ve spolupráci s naším partnerem zařídit. Zákazník nebo uživatel elektrického vozidla nedobíjí pouze doma, dobíjí samozřejmě i na cestách. Už tady několikrát zaznělo partnerství s Ionity. My v současné době v České republice jsme schopni díky našemu řešení nabídnout zhruba 80% veřejné dobíjecí elektrické sítě. Umíme pokrýt ČES, Pre, E.ON, Lidl, Teplárny Brno a pak ještě pár drobných provozovatelů. V Evropské unii pomocí našeho systému nabízíme více jak 500 000 dobíjecích bodů, včetně sítě Ionity. A znovu, Ionity je ultrarychlá dobíjecí síť s výkonem až 350 kW na dobíjecí stanici. Hustota té dobíjecí sítě je zhruba každých 200 km je dobíjecí hub. Hub není jedna stanice, hub je 2, 4, 6, 8 dobíjecích stanic na jednom místě a ta strategie, v které my jsme společně s Hyundai jako akcionáři, je na každých 200 km nabídnout tohle ultrarychlé dobíjení tak, abyste po Evropě mohli cestovat úplně bez problémů. Zákazníkům Kia ještě nabízíme nějaké zvýhodnění. V podstatě jsme schopni tomu zákazníkovi nabídnout zhruba rok provozu, rok dobíjení elektrického vozidla zdarma. Tak. A to je za mě všechno. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost a chci vás ještě jednou pozvat. Přijďte dolů na náměstí, jsou tam elektrická vozidla plně k dispozici pro testování a ježdění. Děkuju.